Vidíš, co jste udělali? Hromadu včel. Já je teďko musím vzít takhle do ruky a loučit se tu s nima, jo? To jsou fišerky. Ty nemají žihadla. To jsou hodný holky. Běžte holky domů. Tady už nic nemáme. Každý říká, že to dává žihadla, on to dává. Když to máš vychovaný, středoškolsky, a vy taky pojďte domů, no, šupiky, jdeme, domů. Oni se rozeběhnou. Pojďte domů, šumáci. No domů říkám, jdeme, no šup. Hezky domů. Máte domečky svoje. Jendo, pojď si taky pohladit. Já jsem na tě přemýšlel, ale já jsem na to se úplně jako natykl ruku.